Děláš prdel, prdel, ne? Jeď, máš zelenou, ty vole. Tak to je fakt výborný tohle. Nemačkej ten tablet a jeď, ty vole. Bože můj. Želivského. Přestup na metro a konečná zastávka. Prosím, vystupte. Č.11, please exit the bus. Tady jsi proti směru. Ty. No, ty to má. Ale nemyslí vážně tohle.